Penzion Formana. Levné ubytování v klidné části Rožnova pod Radhoštěm. Dvoulůžkové pokoje a apartmány s kapacitou 48 lůžek, společná kuchyňka. Ubytování pro rodiny, školy v přírodě, sportovní soustředění. Dlouhodobé ubytování pro firmy a soukromé osoby. Možnost firemních a prezentačních akcí. 50 metrů vzdálené wellness hotelu Energetic. Více informací na www.pensionforman.eu.